Hlavní partneři chomutovského florbalu jsou Salming, ASEA. Mediálními partnery jsou Live Signal a Fovi Production. Příjemný florbalový podvečer z městské sportovní haly v Chomutově, kde se dnes bude hrát zápas, který v playdown první florbalové ligy může být tím posledním. Mé jméno je Krištof Kousal a je mi velkou ctí, že vedle sebe dneska můžu přivítat superligového florbalistu, hrajícího za Pardubice a příležitostného fotbalistu Jakuba Buriana. Dobrý večer z Chomutova. Pátý zápas této série mezi Chomutovem a Litvínovem. Jakube, ty znáš, jaké to je hrát playdown i playoff. Kdybys to měl nějak porovnat, co je tím specifikem, které žene hráče v playdown? No, já upřímně musím říct, že hrát playdown, jakýkoliv, playdown, baráž, zkrátka tu soutěž o udržení je strašný. Vůbec bych to s playoff nesrovnával, protože ten tlak je úplně odlišný. Přece jenom, když prohráte sérii playoff, tak se víceméně nic neděje. Ale v playdown během několika dní vlastně se rozhoduje o osudu té další sezóny. A nikomu se nechce hrát o soutěž níž. Litvínov může spoléhat na velké zkušenosti, rozhodně má za sebou také sezónu v Superlize, s čím se nemůže chlubit chomutovský florbal, a právě ty zkušenosti jsou to, co může hrát do karet v tomto pátém zápase série mezi Litvínovem a Chomutovem. Naše zkušenosti rozhodují celou tu sérii, díky tomu jsme nějaký ty zápasy uhráli, protože Chomutov to v podstatě hraje pořád na jednu lineu, která dává góly, nechápu proč, jak je to možný, prostě pasty mu se daří a oni to tlačí na něj, my to tlačíme na celý tým, protože to podle mě umíme hrát, tak doufám, že to dneska vyjde. No. Obecně, jak by si zhodnotil zatím těch 5 zápasů této série? Tak je to tvrdý, plný prostě soubojů, možná občas nějaká zákeřnost, ale k tomu patří, je to playoff, down, to je jedno, prostě hlava nehlava. Ne. Já si myslím, že její zkušenosti nejsou o moc větší než naše, až na pár výjimečných hráčů, co mají. A já si myslím, že domácí prostředí se projeví a vyhrajeme dneska. Dneska pátý zápas, ta série je hodně vyhrocená, jak bys jí zhodnotil ty ze svého pohledu? Je tam na můj vkus dost faulů, které jsou navíc. Rozhodčí v téhle lize si s tím neúplně vždycky dokážou poradit. A myslím si, že dneska to bude vypadat úplně stejně. Spousta drobných faulů, spousta doher mimo hru, popísknutí a pár vyloučení uvidíme dneska, doufám. Adam, ať se daří, díky. Děkuju moc. Pátý zápas této série Playdown je tedy před námi a připomenu, že předchozí utkání, jak již bylo zmíněno v předzápasovém studiu, pokaždé vyhrál domácí tým. Nejprve 2 zápasy pro Litvínov na jejich půdě 13-7 a 10-4. Chomutov poté dokázal na domácí půdě urvat oba zápasy, první 9-5 a druhý 9-8 v prodloužení. Oba týmy už nastupují na hrací plochu, už se tam sune šestice litvínovských. Jiří Vybíral přivádí svou úvodní pětici na hrací plochu. No a ještě chomutovská sestava. Marek Netopilík si zažije další horké chvilky ve své brance. Zahrávat zajímavé pozice pro Litvínov směrem na chomutovskou branku. Yeah.
Ale tady je obrovská šance pro Tichého v oslabení. 2-2, čas 12.35, obrovská radost na Litvínovské straně. Přesprintoval dva obránce a netopil jich. Tady byl bez šance, tam to trefil Tichý naprosto parádně do pravého horního rohu. Na míčku v otočném pásmu a tady je Petr Pastor. Můj dům, můj hrad platí v této sérii. Opravdu všechny zápasy, všech šest zápasů, které v sérii Playdown mezi Chomutovem a Litvínovem hráli, tak skončili vítězstvím domácího celku. Poté, co Litvínov dvakrát vyhrál na domácí hrací ploše celkem přesvědčivě a s nadějemi chomutovských to nevypadalo úplně dobře, tak Severočeši v černobílé barevné kombinaci zabrali na domácím hřišti. Vyhráli oba dva domácí zápasy, série se vrátila do Litvínova, kde v prodloužení vystřelil výhru Litvínovu Skurhovec. No a teď Chomutově přesvědčivý výkon domácích daroval vítězství 6-3.